Hlavní město je v České republice na špici, pokud jde o ceny nemovitostí. Pro většinu Pražanů je tak vlastní bydlení v metropoli nedostupné. Pomoci by měl nově schválený projekt dostupného družstevního bydlení. V Praze chybí velké množství bytů a je třeba tedy podporovat všechny formy výstavby nových bytů. A družstevní bydlení je jedna z forem, která může přispět k tomu, že v budoucnosti v Praze vznikne více nových bytů. Družstevní bydlení to nespasí, ten problém nevyřeší, ale kdyby díky družstevnímu bydlení vzniklo každý rok několik nových stovek bytů v Praze, byl by to určitě dobrý počin. Díky tomuto projektu se také navýší počet městských bytů. Praha se totiž zároveň stane členem družstva a v každém z domu bude mít k dispoziční právo k několika bytům. Po složení základní a dalšího členského vkladu budou platit nájem, nemusí si brát úvěr a úvěr si vezme družstvo. Zároveň Praha by byla členem družstva. To znamená, že by Praha získala v těch projektech taky, počítáme zhruba třetinu bytů, takže by získala Praha i městské byty. Cílem hlavního města je, aby tímto způsobem vznikly v metropoli stovky bytů ročně. V roce 2021 už začne samotná příprava pozemků, které budou vyhrazeny pro dostupné družstevní bydlení. Ta cenová výhoda by měla spočívat v tom, že lidé, družstva, si nebudou muset na začátku kupovat pozemek, bude to tedy pro ně levnější. Pozemek si budou moci odkoupit až za velmi dlouhou dobu, až poté, co bude zaplacen úvěr za dům. A ta reálná cenová výhoda by měla být mezi 20-30%. V tuto chvíli projevili vážný zájem 4 městské části, a to Praha 8, 11, 13 a 14, které už mají pro družstevní výstavbu vytipované pozemky. David Vilček, Televize Praha.